Panostrojní pivovar v Lobči je technická památka s půl tisíciletou tradicí vaření piva tady u nás na Kokořínsku. První písemná zmínka o pivovaru je z roku 1586, ale jádro pochází z počátku 17. století. V úvodní fázi obnovy šlo především o tu fyzickou záchranu památky. Zabývali jsme se roky obnovou střech a dalších konstrukcí. No a potom následovala fáze oživování, kdy se nám podařilo formou mixu funkčního využití zajistit udržitelnost provozu. Ta památka je dneska využívaná jednak jako pivovar. Podařilo se nám navrátit tu původní výrobní funkci, což je v památkové péči jedinečné, málo kdy se to podaří. Otevřeli jsme také pivovarský výčep s kuchyní, ubytování pro návštěvníky, ale primární funkcí naší obnovené památky je ta kultura. Takže zásadní význam má prohlídkový okruh, sbírka exponátů a různé kulturní akce, kterými oživujeme nejenom tu stavbu samotnou, ale tohletu lokalitu, tohletu vesnici i celý náš region. Technická památka pivovaru v Lobči byla obnovená jako kulturní památka, jako památkový objekt, velice pečlivě, a jako památka je prezentovaná. A myslím si, že to je právě ten základní předpoklad pro to, aby tahle ta památka byla atraktivní pro další generace, aby zaujala i ty, kteří přijdou po nás.